Ahoj, tady Pavel Říha, zdravím vás ve future.digital. Máme tu další video, dneska o tom, kde kupovat NFT a jak si správně vybrat. Pokud vás zajímá téma NFT víc, určitě sledujte i můj telegramový kanál na future.digital. Když to dáte do prohlížeče, přesměruje vás to tam. A teď už se pojďme pustit na věc, protože výběr NFTčka je klíčová věc, pokud chcete koupit nějaký NFT, který poroste na hodnotě, a ne naopak nějaký NFT, který vám zůstane v ruce a nic z toho nebude. To znamená, kde kupovat NFTčka a jak si je správně vybrat. Ta druhá část je možná ještě důležitější než ta první. To znamená, kde kupovat NFTčka. Pojďme se na to podívat. Jedna z nejlepších možností, vlastně 90% všech NFTček se zobchoduje na burze OpenSea, kterou možná už znáte, protože jste ji mohli vidět v mém videu jak koupit NFT, návod krok za krokem, kde jsme si ukazovali, jak založit peněženku MetaMask a následně jak na OpenSea koupit NFTčko. Jednoduchý postup, krok za krokem. Pokud řešíte, jak si založit peněženku, jak si na ní poslat Etherea, abyste mohli kupovat NFTčka, protože NFTčka se kupují v Etheru, což je Ethereum platforma, to znamená, je potřeba si pořídit tuto kryptoměnu a pak s tím obchodujete na burze OpenSea. Je i několik dalších variant, jako je třeba burza SuperRare nebo Rarible a je řada dalších. My se pojďme kouknout na OpenSea, protože je to ta největší burza a do začátku si s ní s velkou pravděpodobností vystačíte, protože tu najdete téměř vše. Takže pojďme kouknout na OpenSea. Jak vypadá OpenSea? Ale když tam přijdete, máte tam nějakou úvodní stránku, jasně, ale jak najít ty projekty, jak najít, co koupit, protože samozřejmě, že jsou tam stovky tisíc, možná miliony různých NFTček a jak tam najít něco, co dává smysl. Tady byste měli začít hledat, když zkoušíte zorientovat se v tom, jaký NFTčka jsou, co koupit samozřejmě. Určíte si typ, jaký NFT chcete koupit, jestli chcete virtuální pozemky, profilový obrázky nebo nějaký umění a tak dál. To je dobrý si rozmyslet, ale co vám může pomoct? Jednoduše, když tady jdete do statistik, ono je to schované, takže ne úplně jasně byste to našli, když jdete do statistik a najedete si na rankings, tak tady doporučuji začít vaší NFT cestu, protože vám to jednoduše ukáže nejpopulárnější NFT, který mají největší obrat. Vidíte, že tady třeba u CryptoPunks se za posledních 7 dnů zobchodovalo 10 852 Etherů. To znamená, je to poměrně slušný obrat. Když se to přepneme na all time, ať koukáme na ty největší NFT projekty, tak stále nám vede CryptoPunks. Ještě bychom si mohli upravit kategorii, kdybychom chtěli řešit kategorie. Já tady nechám zaplít v tuhle tu chvíli všechno. A pojďme se na to trošku podívat. Máme tu CryptoPunks, vidíme vždycky obrat, vidíme nárůst za posledních 24 hodin, vidíme nárůst nebo pokles za posledních 7 dnů, vidíme floor price, což znamená, v momentě, kdy jsou to série, tady vidíte, že je to série třeba 9999 CryptoPunků. Tady Bored Ape Yacht Club, 10 000 jich je. A floor price znamená, kolik v tuhle tu chvíli stojí ten nejlevnější. Oni se lišejí, co se týče rarity, a každý je raritou trošku jiný, takže floor price znamená jednoduše, kolik stojí zrovna ten nejlevnější.
A owners znamená, kolik je tam reálně unikátních majitelů ty 10 000 série. Vidíte, že tady je to 5 500, což je poměrně vysoký číslo. A čím vyšší číslo, tím lepší, protože tím větší je vlastně komunita majitelů a tím víc lidí o tom mluví a tím víc lidí je do toho zapojených. Takže 5 500 je jednoduše skvělý. Když se koukneme, když si rozklikneme třeba tady Bored Ape Yacht Club, tak uvidíme tady nahoře zopakovan ty statistiky, 10 000 položek, 5 500 unikátních majitelů, 37 Etherů je aktuálně floor price. Tady vidíme nějaký popis, někdy jsou tam i odkazy na web, vidíme, že tady třeba je odkaz na web, a je důležitý určitě, abyste zjistili víc o tom, tak si prohledat ten web a sociální sítě. Takže když je tady odkaz na web, tak je to skvělý, protože se můžeme na ten web kouknout a dostaneme nějaký informace o tom projektu. A hlavně, i když nedostaneme třeba úplně hodně informací na webu, tak si zároveň můžeme proklikat i sociální sítě. Můžeme se jít kouknout na Discord. Discord a Twitter, to jsou zpravidla nejlepší sociální sítě, které prohledat. Pokud by tady nebyl uvedený web, tak další alternativní cesta je opravdu na Twitteru si to najít a pak mají web zpravidla na Twitterovém profilu. Jo, takže Twitter používám k tomu, abych si ty projekty našel a dozvěděl se o nich víc. Tak, když tady dám Bored Ape Yacht Club, Tak, tady mi vyskočil, tak se na to kouknu a vidím tady, že mají odkaz na OpenSea přímo, že mají odkaz na Discord, že mají odkaz na svůj web. Jo, zároveň si můžu projet Twitter, co tam píšou a tak prostě se seznámit s tím projektem, zjistit, kdo jsou zakladatelé, jaký tým za tím stojí, jaké je tam třeba plán do budoucna, co dělají tady zrovna, sdílej roadmap, takže roadmap znamená, co plánujou, takže bych se na to mohl podívat, mohl bych se to prostudovat a vlastně trošku ten projekt omrknout za první na jejich sociálních sítích, za druhý na jejich webu. Tady, když se kouknu, super je si to seřadit bez těch aukcí, kouknout se rovnou na ty, co se prodávají buy now. Vidíte, tady to psalo floor price 37 a taky, že jo, nejlevnější je za 37. Tak, pak se můžu kouknout, jaký je například nejdražší poslední prodej, to znamená, za kolik se aktuálně nejdráž prodala opice. To je vždycky tady to last, vidíte to u každý, to znamená, tady ta duhová opice s korunou se prodala za 397 Etherů. Proč je tak drahá? Proč není za tu floor price 37, ale někdo za ní dal 397? V momentě, kdy si ji rozkliknete, tak zjistíte, že oni mají zpravidla ty NFTčka profilových obrázků v sérii, mají zpravidla různý věci na sobě. Někdo má srdíčkový brýle, někdo nemá žádný brýle, někdo má korunu, někdo má námořnickou čepici, mají různé barvy, mají různé úsměvy a tak dál. A to vytváří jejich raritu. To vytváří, jak moc unikátní jsou. A v zásadě, když si tady najdete na properties, tak vidíte, jaký vlastně vlastnosti má tahle ta konkrétní opice. A druhá věc, kromě tady těch statistik, je jednoduše prostě vizuální, estetický vzhled, jestli to lidem přijde dobrý, lidem přijde super mít korunu, takže koruny často jsou dobře hodnocené, často je jich málo v té sérii. To znamená, tohle to je dvě části, z kterých se skládá hodnota v těch 10 000 sérií. Z subjektivního vzhledu toho konkrétního obrázku z té série a pak z těch parametrů, který mají. Když si tady kliknem třeba na tu korunu, kliknu na King's Crown, jo, a zobrazí se mi všechny opice, které mají tu korunu.
a uvidíte, když budou od té nejlevnější ceny, tak vidíte, že ta cena není floor price 37, že opice s korunou začínají na 88, 100, 100. To znamená, nejlevnější opici můžete koupit za 88 etherů, pokud chcete opici s korunou. A takhle máte možnost si to tu různě filtrovat a vybrat si prostě nějakou opici, která vám vyhovuje. Můžeme si vybrat nějaký jiný pokrývky hlavy třeba. A vždycky vlastně vidíte, jaký ty prvky jsou vzácný a jaký míň. Prostě třeba fialových je 1291 v té sérii, šedejch je 1170 v té sérii. Jo? Když se koukneme na jiný ten parametr, třeba na oblečení, tak pruhovan chtryk je 412 a proto jejich cena začíná na 39. Když pojedeme dolů a najdeme něco vzácnějšího, třeba černý oblek, tak těch je jenom 42 v té sérii a proto jejich cena bude začínat výrazně vejš na 300. Na 300 éterech začíná cena opice v černém obleku. Vím, může to znít trošku crazy. Na druhou stranu je to o nabídce, poptávce. Pokud se to líbí, je toho málo. Lidi to chtějí. Proč to chtějí? Aby se tím pak reprezentovali na těch sociálních sítích. Jako například na tom Twitteru, kde si to dávají jako své profilové obrázky. Tě možná doporučím stránku, která se jmenuje Rarity Tools. Najedeme si na tu stránku a ukážu vám to ještě z tohohle pohledu. Rarity Tools není burza. Nedá se tam nic koupit, ale jsou tam poměrně cenné informace o těch NFTčkách. Za prvý, na titulní stránce máte nějaký nejnovější kolekce, které nedávno vyšly. Máte seřazen nejlepší, nejúspěšnější kolekce. Tady to máte taky seřazen podobně jako na tom OpenSea jsme si ukazovali. A máte tady třeba i upcoming kolekce, to znamená kolekce, které budou brzy nově vydaný. Tak, to znamená, když se koukneme zase na ty opice, ať si to na nich ukážeme, tohleto Rarity Tools slouží primárně k tomu, aby se řadilo jednotlivý série podle rarity. To znamená, taky tady můžete filtrovat, můžete si hledat, ale máte seřazen podle rarity. A tohleto je nejvzácnější opice podle těch měřítek, co na sobě má nebo nemá. Jo? Když chcete koupit co nejvzácnější opici třeba do 50 Etherů, tak tady dáte limit 50 a vidíte, že nejvzácnější opice do 50 Etherů je tahle ta opice a její vzácnost je 1610, to znamená 1610 z 10 tisíc. Můžete si ji koupit, pokud se vám líbí, ale jak říkám, není to jenom na ty jako spočítaný raritě, ale zároveň tam hraje důležitý i vizuální vzhled. To znamená, takhle vlastně si můžete vybrat, ale samozřejmě nemusíte kupovat jenom opice. Opice jsou drahý, na opicích jsme si dali příklad, ale když je tady dáme zase ty žebříčky, tu statistiku všech těch NFTček, tak pojďme si to seřadit podle obratu za posledních 7 dnů, klidně to tak nechám. A je tu ta floor price, to znamená, pokud nemáte na rozhazování 38 éterů, což je fakt dost peněz, a máte třeba 0,02 éterů na investici, tak můžete hledat projekty, které se dají koupit za 0,02. Takže jedu podle tohohle sloupečku a vidím, že tady bych mohl něco koupit, vidím, že tady bych možná mohl něco koupit, vidím, že tady v téhletý sérii bych mohl něco koupit, vidím, že tady v té sérii bych mohl něco koupit,
To znamená, řeknu si, OK, dejme tomu, že tohle to mě zaujalo, za posledních 24 hodin to vyrostlo o 397%, což samozřejmě není žádná záruka, že to bude růst dál, ale zaujalo mě to, třeba mám rád zrovna upíry, je to o upírech, tak chci zjistit, co vlastně to nabízí, co vlastně to umí. Takže já jsem tenhle ten projekt nikdy neviděl, takže neříkám, že je dobrý. Vůbec nevím. O opicích si troufnu říct, že je dobrý, proto jsem je dával jako první příklad. Tohle to vůbec nevím, co je, ale to znamená, jsem na tom stejně jako vy. Tady si přečtu popisek. Je jich 99 tisíc, mají 4,6 tisíc vlastníků, což je docela dobrý. Vypadají takhle, OK. Z hlediska designu se mi to taky docela líbí. Tak, to znamená, teďka vím, že chci zjistit něco o tom projektu. Tady není odkaz na web, takže musím jít na... Začnu na tom Twitteru a prostě to zkusím najít na Twitteru. Jo, ten projekt. Tak. Uvidíme. Dal jsem to do vyhledávání na Twitteru. Jo, 0x Vampire NFT, to bude ono. Tak, kouknu se, kolik mají followerů. 25 000 followerů, to vypadá dobře. Dál mě zajímá, co píšou, prostě jestli jim ta komunita reaguje. Možná se můžu kouknout... Jasně, zajímavý odkaz na OpenSea. Web tady zase nemají odkázaný, takže ještě bych to možná dal do Google, jestli najdeme web. Když to dáme do Google, takže tam napíšu 0x Vampire NFT. Jo. Super. Mají tady web. Tak se koukneme na ten web. A tady dostanu nějaký další informace, nějaký příběh o tom, roadmap, to znamená, co budou dělat, co plánujou dělat v momentě, jak se to bude vyprodávat, případně co plánujou dělat dál. Tým, to je důležitá část. Vypadá to na anonymní tým, takže to je za mě spíš minus. Fakt radši kupuju NFTčka od lidí, kteří něco předtím dokázali. Twitter, Discord. Takže dál bych šel zkoumat Discord, přidal bych se na Discord a zjišťoval bych, jak to vypadá tam. A na základě toho bych po tom, co bych strávil třeba hodinku tím, že prostě si o tom projektu zjišťuju, že si to studuju, tak pak bych si řekl, hele, tohle to mi dává smysl, to má budoucnost, tomu věřím, buď krátkodobě, nebo dlouhodobě. Co dál by mě ještě zajímalo, než bych si ho koupil, je aktivita. To znamená, zajímalo by mě tady ve statistikách, máte taky aktivity? A když najdete na aktivity, zapamatujeme si ten název, 0xVM, Vampire projekt. A když najdeme na aktivity, tady je z celého OpenSea, co se aktuálně děje, jaký jsou aktuálně prodeje. Když si tady vyhledám ten konkrétní projekt, levo, tak dáme tam Vampire projekt, tak zobrazím to, tak se mi zobrazí zároveň i vývoj celého toho projektu, cenový vývoj toho projektu. Takže tady vidíme, že na začátku, když přišel na trh 15. září, tak jeho průměrná cena, za kterou se prodával, byl 0,3, pak následoval malej sešup a teď postupně začíná být zase na takovým pomalém vzestupu, takže tady vidím nějaký graf, jak se ten projekt vyvíjel a zároveň tady vidím prodeje, jak často tam proběhne nějaký prodej. A je docela důležitý, aby se tam ty prodeje děly. Tohle to je docela dobrý. Tady se prodá v podstatě aktuálně každou minutu
minutu a se nějaký prodá, což je důležitý z toho důvodu, že až vy to koupíte a budete to chtít prodat, tak aby to taky někdo kupoval. To znamená, že teď se to kupuje, může znamenat, že možná se vám vyplatí koupit nějakého levného a jenom o trošičku ho zdražit a prodat ho o trochu dráž. Možná, že ho prodáte takhle během pár hodin. Možná, že to může vyrůst rychle, anebo to naopak samozřejmě může spadnout. To už je pak na nějaký zkušenosti potom, co si s tím párkrát hrajete a pohrajete, pokud chcete dělat ten takzvaný flipping, neboli vyměňování rychlý. Pokud nechcete, tak koupíte nějaký projekt, kterýmu důvěřujete dlouhodobě a jednoduše u toho projektu zůstanete, máte ho v peněžence rok, dva, neřešíte. Jaký projekty dává smysl držet víc dlouhodobě? Určitě, nebo jako když chcete riskovat a chcete sázet, že to bude skvělý, tak možná i tady nějaký upíry, ale jinak za mě jsou to ty projekty, které jsou vlastně top dlouhodobě. To znamená, zvolil bych si opravdu tady to řazení all time a koukl se, co má nějaký dlouhodobý potenciál, co je dlouhodobě úspěšný. Můžete si s tím listovat, můžete hledat, můžete to dohledávat, můžete si prostě zjistit o pár NFTčkách. Důležitý je říct, nemusíte hned vědět o všech, nemusíte všemu rozumět, všechny znát. Proto jak jsem říkal, důležitý je si ujasnit, jaký typ NFTčka si chcete koupit, pak najít nějaký, který je vám sympatický, zjistit si o něm. Vím, že takhle, když to říkám, že to může být docela zahlcující, protože jich je fakt hodně. Ale cíl není prostě poznat všechny typy a všechny možnosti, do čeho všeho můžete investovat. Cíl je, že si řeknete, hele, tak chci prostě koupit nějaký profilový obrázek, který má hodnotu a pravděpodobně si ji udrží dlouhodobě, chci do toho dát hodně peněz, tak pak si koupím tady CryptoPunks nebo Bored Ape Yacht Club nebo další, který se drží tady nahoře, třeba Cool Cats NFT je populární, tady Tučňáci jsou populární a jsou to prostě NFTčka, který jsou nahoře v tom dlouhodobém žebříčku, to znamená pravděpodobně mají budoucnost, něco si o nich zjistím, kdo jsou ti, co zatím stojí, jaký je tam plán do budoucna ten projekt rozvíjet a tak dále a tak dále. Ale nebo si řeknete, chci vzdělávací NFT nějaký, tak najdete něco se vzdělávacím základem, třeba WeFriends Garyho Vaynerchuka, postupně se tím obklopovat, hrát si a pořídit si něco, co mi dává smysl a hlavně na to nespěchat a být v tom opatrnej, být v tom obezřetnej a tak postupně se spíš s tím seznamovat, pokud máte chuť. A pokud chuť nemáte, tak samozřejmě z celého toho NFT trhu a tak dále můžete těžit jenom tím, že si například koupíte Ethereum, na který většina NFTček běží, a nebo třeba nějaký specifický kryptoměny, které jsou spojen s NFTčkovýma projektama. A nebo to jenom pozorujete a zjišťujete si o tom trochu. A do budoucna se třeba rozhodnete využít NFT technologii ve svém vlastním projektu, protože jsem si jistý, že během několika měsíců a nejbližších let bude dávat smysl ve vlastních projektech využívat NFT technologii a bude to úplně, úplně normální. To je taky důvod, proč se tomu stojí za to věnovat. To znamená, trošku jsem vám popsal proces, jak se na začátku prvně zorientovat v NFT světě. Projděte si OpenSea, založte si Twitter, Discord, začněte sledovat různé kanály na Twitteru či Discordu. Nic neskazíte tím, když si koupíte nějaký známý NFTčka. Hodně můžete vydělat nebo taky hodně prodělat na tom, když si koupíte nějaký neznámý začínající NFTčka.
A je to hra, je to sranda, je to zábava, hodně se tím naučíte a nikdy tam nedávejte víc, než o kolik si můžete dovolit přijít, protože velká část NFT projektů pravděpodobně nevyjde, byť ta technologie jako taková bude růst a bude růst obrovským tempem v příštích letech. Takže tolik řečeno, tohle to bylo první jednoduchý představení, kde koupit NFT a jak si vybrat to správný. Samozřejmě je spoustu dalších míst, kde NFT můžete koupit, včetně vlastně prvotních prodejů, které často probíhají přímo na webu toho daného NFT projektu. Dneska jsme si ukázali burzu OpenSea, možná někdy příště si ukážem, jak koupit NFTčko přímo od autora toho projektu, přímo na jeho webu, v momentě, kdy ho prvně vydává a ještě třeba není na té burze. A mějte se krásně a uvidíme se u dalšího obsahu future.digital. Nezapomeňte sledovat Telegram kanál na future.digital. Když to zadáte do prohlížeče, přesměruje vás to na ten Telegram. Nejprve si stáhnete aplikaci Telegram a pak se můžete přidat. A já se budu těšit u dalších videí. Ahoj.